A třeba s lidí a zdravím u dalšího videa. Mám jenom 224 odběratelů. Nevím, co dělám na YouTube špatně. Chápu, jak mu budete mi psát, ať změním content, to chápu. Ale ty odběratelé začaly klesat jenom díky tomu, že jsem řekl, že budu streamovat na Twitchi. A prostě od té doby, co jsem tohle řekl, tak ty odběry šly dolů. A nechápu jakože proč. Já myslím, že to přiláká právě ještě víc lidí, prostě YouTube a Twitch. Až bych z Twitche to přinášel prostě na YouTube. Ale koukám, že jako místo toho prostě lidi začali dávat pryč odběry. Tak mi napíšte sem dolů do komentářů tady po to video, jako co prostě mám změnit. No jako změnil jsem jako svůj YouTube kanál úplně nějak, jako že jsem ho trošku upgradoval. Že jsem změnil i loga, toho jsem se mohli všimnout. První je tam ten můj obrázek. Tam mám logo kapely Trouble Gang. A pak tam mám úplně nahoře udělaný logo Boston Bruins. Já myslel, že je to logo jako, že třeba mám tady nějaký fanoušky jako NHL Boston Bruins. Tak jsem myslel, že to přiláká ještě víc lidí díky tomu. Protože já si myslím, že jako tady na mém kanále bude pár lidí, kteří to mají hodně se mnou společného. Že sledují NHL zápasy. Já to sleduju na vodu.cz, protože to mám zaplacený na 2 roky dopředu. Za 39 korun. Ale to jsme odbočili od tématu. Lidi, tak mi napište, jako co mám udělat pro to, aby ti odběratelé jenom stoupali prostě a neklesali dolů. Protože jako nevím, proč lidi začali dávat pryč odběry. Jenom díky tomu, že já jsem řekl, že budu s kámošem streamovat na Twitchi a že radši si budu vydělávat peníze z Twitche. Takže já to mám nastavený tak, že prostě když zapnu stream na Twitchi, tak se to bude přenášet i na YouTube. Já si budu kupovat mikrofon za 4698 korun. Protože když já mám v pokoji všechno svítící a ten mikrofon má nějaký červeno-modrý podsvícení, tak aby mi to ladilo k tomu, tak mám v plánu to koupit, ten mikrofon. Mají 17 kusů tady u nás v Datartu, ten mikrofon. Ale první musím koupit prostě telefon, no, synovej. Protože tady ten už jako, mám křuplej display. A mám ho od roku 2020. Od roku 2020. 2019. Takže už mám 4 roky, ty vole, ten mobil.
Konečně má svůj nějaký telefon vydržel, ty vole. Ho, vydržel. Má roleplay display, no. Má tam udělanou pavučinku. Tak proto se budu kupovat Huawei P40 Lite. Ale lidi, kdybyste viděli, co mě minule přistalo za komentář na mém videu, co jsem vydal minule, tak mi tam napsal někdo: Jirko, na co ti bude studio? Tak jsem mu odepsal tomu člověku, že jako, že správný youtuber má studio, kde prostě má klid, nahrává videa, stříhá videa. Já to teda nestříhám, já to dávám nesestříhaný jako Mikey Pan. Tak proto já chci mít studio, abych měl já klid. Protože mě doma do pokoje furt lezou lidi a nemám v pokoji ani minutu chvíli času. Voda času. Chvilku klid na nahrávání. Proto si chci udělat studio. Že místo toho, abych byl doma, tak se můžu zamknout ve studiu. A být tam třeba týden v tom studiu. Abych na chvilku z domova vypadnul. A aspoň si chvíli pročistil hlavu. Protože mě 2.9. bude 18. Takže už budu plnoletej. Tak prostě aspoň až bych měl to studio, který plánujeme, tak se tam zavřu a budu tam sám prostě. A aspoň budu mít chvilinku klid. Protože jako tady a doma prostě, tak mě se furt nikdo leze. Jako pokud to není Anička a David, tak to jsou rodiče anebo bývalý šéf. A díky tomu, že mi tady bude mít vedle prodejnu s grilovanýma kuřatama, tak tady bude furt rušno. A nebudu mít prostě stejně klid tady. Proto plánujeme udělat studio zatím jako na mezáku. Protože my tam máme taky pizzerku. Mám tam prostě místnost, která je úplně holá, nic tam není. A aspoň bych měl klid na nahrávání. Takže jako jo, no. Ale táta řekl, že prostě ať si jdu za tím, čím chci prostě to dosáhnout. Já jsem se táty ptal, jestli by mi s tím studiem pomohl. A táta řekl, že by byl schopný prostě pro mě najít i volný prostor. Že by mi prostě to studio pomohl udělat, abych já byl konečně šťastný. A řekl si prostě,
Jo, Jirko, jsi dobrý, máš prostě své vlastní studio. Takže lidi, pište dolů do komentářů, co si o tom myslíte. A dávejte odběr a dejte mi follow na Instagram.